pred, najprv druhé mužstvo, bol to veľmi dôležitý zápas a my sme strašne radi za tie 3 body z toho dnešného zápasu a hovorím, potom po tých Karlových Varoch dole, po tej prehre 0-4, tak toto bolo pre nás veľmi dôležité a samozrejme sa tomu tešíme. Tak ja som samozrejme sklamaný. Že sme opäť udiali, bohužiaľ, v první setine dvě hrubé chyby, jedná soupeř potrestal. A bohužiaľ, zase sme sa, co nás trápí v začátku sezóny, je svetská potence. Kde si určitý šanci pracujeme, ale bohužiaľ, nejsme pohotoví, nebo nejsme šikovní, nebo i niekde bohužiaľ nemáme štěstí a dáváme strašne malou bohu. To nás potom dostává asi na nějaký ještě horší psychický nálady a nedá se říct, že bychom nechtěli, tam ty kluci bojou, ale bohužel ta světská potence to zvorazňuje velmi špatná. Když jsme ve druhou čtvrtinu z 13 zápasů dali 17 gólů v hokeji, tak asi těžko s takovou světskou potencií můžeme bodovat. No.